Nazdar lidi, tady Adamko, vítám vás na kanále Adamková herna a v dnešním videu se podíváme na to, kolik dostanu cashback tady na Betánu online kasinu ze hry Sunset Hotline. Mám tady připravený 5 kilo, jsme tady živě na streamu, takže jestli si chcete někdy zasoutěžit o nějaký free spiny, odkaz v popisku a doražte a my se tady jdeme podívat. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 600 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Kolik si myslíte, že dostanu vyplacený cashback zpátky? Kdo bude nejblíž, vyhraje free spiny na Betano online casino. Nepište to v komentářích na YouTube, je to tady živě na streamu. twitch.tv/ADAMKO streamu skoro každý den. Takže můžete dojít za soutěž o free spiny, rozdám jich fakt spoustu. Ale teďkon se na to jdeme tady podívat živě na streamu. Třeba ani se nedostanu na to, aby jsem protočil ten cashback. Ale jdeme na to. Samozřejmě, jestli nikdo neví, jak tahle hra funguje, je to vlastně cashbacková hra. Aktivuje se ti, já vám to ukážu, ještě než to tady dotočíme. Informace. Cíl hry, to víme, tady cashback, mystery cashback bonus se během hry aktivuje vždy, když od poslední uděleného mystery, když už dostanete, uplyne 35 až 50 odehraných her. Jakmile je hodnota na počítele kreditu, tak zůstatku nižší než minimální částka, zobrazí se okno cashback bonusu. Po stisknutí zvýrazněného tlačítka se vám zdarma přidá k ukazateli kreditu, tak jinak zůstatku náhodná částka v rozmezí 0% až 5 z celkové sázky od posledního uděleného mystery. Takže vy, když to tam střádáte, kolik protočíte, tak furt. Takže jdeme to zjistit. Stopněte to, prosím vás. Stopněte někdo typovačku tady u mě na kanále a jdeme na to. A tak ještě ne, ale stopněte to a jsem sám zvědavej, kolik nám tady Sunset Hotline nasype. Kamarádičkové, poslední otočka a jasně. Ještě jedna. Vidíte ty částky? 7620, let's go! OK, mohlo být i 20. 7620 je docela v pohodě. Ty kráso! 7620, let's go! Tak já tady něco nechám zpátky teda. Wow! 7620. OK. A dáme to na 8 a půjdeme dál. Na 8 a jdeme na jiný automat. No, jsme tam. 8950. Takže my jdeme na 9 jako ještě. My jdeme na 9. Tak nejdeme na 9. Jdeme na 9! Čum na to! No jasně, jak nic. Easy peasy. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the difference.